Tradiční řemeslné výrobky od keramiky přes vánoční ozdoby, výrobky z kůže, dřeva, vosku nabídly tradiční martinské trhy v Hradci Králové. Akce se konala v Hradeckém Adalbertinu a přilehlých Žižkových sadech. Přestože bylo sychravé počasí, tak si užít atmosféru martinských trhů přišly stovky lidí. Své výrobky z odlévaného kovu přijel do Hradce Králové prodávat například i Milan Doležal. Ten žil více než 50 let v zahraničí a jeho netradiční výrobky ho dokázaly uživit i za hranicemi Česka. No to je odlívání z kovu jako odstředivé odlívání. A potom já to jako nalepím na ty sklenice tam a nabízím ty půl litry a panáky tam na prodej a taky... Taky šperky. Taky šperky, jo, tady vidíte ty náušnice, co já dělám. Jo. A to je také technikou nějakého odlévání? Ano, to je taky odlévání jiných kovů, jako to je cín, jako ty náušnice jsou z cínu a ty jiné věci jsou ze zinku. K dostání byla u stánků i řada gastronomických specialit. Zakoupit bylo možné například domácí makronky a další výrobky. Co jste přivezla do Hradce Králové, co nabízíte? Domácí marmelády a domácí čatný. A to je vlastní výroba? Je to vlastní výroba a ovoce je v podstatě skoro všechno tady z východních Čech. Něco i ručně trhané, ale většinou nakoupené. Můžete prozradit, jaké příchutě máte? Jahodu s rebarborou, malinu, borůvku, rybízy, černý, červený, čatný, máme dýňové a švestkové. V Žižkových sadech si mohli návštěvníci prohlédnout i práci uměleckých kovářů. Po covidové pauze, kdy se trhy nekonaly, si lidé akci užívali. Covidová pauza byla opravdu dlouhá, na trhy chodíme pravidelně a teď chodíme i s dětma, takže toto má větší kouzlo a samozřejmě se těšíme, že je to opět tady, když je takové sichravé počasí, ale zahřeje nás vařené vínko. Plno bylo i v budově Hradeckého Adalbertina. Tady byly k dostání ručně vyráběné svíčky nebo třeba výrobky spolku lidové tvorby z kukuřičného šustí a dalších materiálů. Martinské trhy pořádá Hradecká kulturní a vzdělávací společnost za podpory statutárního města Hradec Králové.